kopat bejr. Marušku na zápsku platit, nicméně... Dobré, Čak Noří zjistil, že má dneska narosky? Já mám dneska narosky. No to víme, ty. Vezme 1000 korun promočinátora, který teda aktuálně by mohl být ti už ubili. A je možné, že třeba ho vezme močinátora Čak Noří k sobě domů, aby takzvaně se vymočila u něj v bytě. To ne asi. Jako na kanapy. No, kanapy, pí, pí. To ne. Ne, ty se mluvíš. To by mě. Ty, ty jsi mi tady teď máš vylepilo no, všude. No právě. No. Ale hodně. A to je dobrý, no, to je moje jako, že... To jsou kapky. Já vím, no. Že to auto, víš, že to je moje auto a pak ono to pivo hrozně smrdí. Oj, to, víš, že to smrdí to pivo. Tak já to příště umím. Teď už to, no teď už to jedno. Ale že tam mám všude... Já musím prostě fakt vozit to užovku, víš, já jsem línej. Jakože herecký auto, protože pak už tady víš, já už za chvíli mít moje herecký auto, tak tady budeme smrdět pivo, vajno, zvolen, tak tady polezou vši, brebery, Impetigo, vole. Jo, Impetigo snad to ne, jako, jsem tady bez Naďu, ne. Fakt? Jo, Liborosa, pro důchod. A vyjdem tak bylé? Jo, kámo, do nějakou. Liborosa jsem tady bez pro důchod, ty vole. Itička, vole, Pedra už. Tak si máš koupit něco malýho. Já mám tu užovku, ale zase, když je vedro, tak ona se vaří a pak je tu třeba nahrádko, tam je tohle a to prostě na dlouhý lokte všechno. Užovkou. Takže... Nic, takže uvidíme, jestli tam bude nebo nebude. Asi nebude. Hele, já to budu jít pomalu. Pomaličku. Kámo, tak ty tam pro 1000 korun, tak tam nebude, myslíš? Ne. Spíš bych řekl, že bude, ne? Vlastně. Si to, nebo až ne, já musím pomalu, aby se to... Jo, jo. Zkus to nějak jako lidsky otevřít, abych neměl zafláklený auto pívem. Jo. To vždycky dá Alešovi, víš, vole, ne? Všude pivo, Aleš. Dneska jsem si chtěl natáčet, nevím, jestli se nechám výhledově. Už já jsem tady, vypojil ze stropu kapat, vole, plechovky piva. A ten taky. A nepulej mi to tady, kámo, vždycky mu říkám. A on pak, víš, když chytne slinu, tak se nekontrolovaně to vlastně dává jedno pivo od druhého. Ale my to možná necháme live, protože tam za 3 minuty. A on minuty. Taky takhle chlastá. Víc. Než já. Víc. To nejde. 20 dá denně. Fakt? No tak to já nejde. Já dám tak 4, 5. 5 maximálně. No, ty to máš na hektolitry, že jo? On to má jakoby jenom na litry. Ty piješ 5 hektolitrů denně. Jako galónů piješ. On pije normálně jako klasický půl litry. Galóny, jo. Jsi na galóny. Vlas galónost. Ne, to ne. Já myslím, ne, že se bylo. 5-6 piv maximálně. A když jdu natáčet, tak... 18. 2-3. Tak to jsou malé věci. Tak, počkej. A je tady? No to já nevím. No to se dozvíme, že tam... Hele, bacha. To je paní. Tu, co má vysí, já nebudu mávat. Než jsi stražíš. Tam má vysí ty. To nebyl můj... Ne, kápa. Šály káves. Tak počkej, ale trošičku Monču si tady vyspovídáme, jestli tady bude malinko. A i tady. No tak ještě nejsme tady, kam? Bo ty vidíš za roh? Já nevidím za roh. No tak ona tady za rohem bude, ne? Dobře bude za ní. No jo, tak to zase klasicky herecká nějaká akce. A ty není! Jindřiška umřela, to jsem říkal. Jo. No tady není. No tady kámo není. Není. No nic, já zkusím zavolat to číslo, jo? Takže mám na stopping. Vzala to nějaká paní a že teda na deňáku, že se doběhne ať teda s tou nohou, ale že když se jedná o peníze, že tady poběží a vlastně bude přeskakovat 4-metrový, bude dělat kroky. Jo. Když se je o peníze. Takže my tady počkáme, zastavíme na parkingu. Rádu. A bude to doufáme. Skážu přes kaluže. Jo, Monča už skáže přes kaluže, takže já dám stopping a čekejme na skákající Monču. Jo. Potom. Takový, že se budeme snažit nějakým způsobem močinátora dostat do auta, že jedeme k Liborosovi třeba na otočku a tam uvidíme. A takový scénář? Takový scénář, jo. Plaká to se do notification shopu, takže podepisuju, využívám času. Já už zatím nám nejde, ty už to máš hotové, ale myslím si, že tady bude takzvaný stůkole, takže já stopím, jestli udělal. Jo! Tady, Mončo, pojď! Tady! Mončo! Tady! Pojď! Má nový boty, má nový boty. Já jsem tady ještě podepisoval plakáty, víš? Monča, Monča, co? Ne, no tak počkej. S Marcelem. To ještě byly u nás narosky.
Mončo! Mončo, happy birthday! Happy birthday! Poď, poď ven. Ja som si povedal, po druhý mám pre vás, víš. Co? Mám pre vás. S nohou? Uh-huh. V kolik? Po druhý. A kolik je? To ja neviem, kolik je. Tady sestrička chodí, víš, na výhľu. Po půl druhý tam máš být? Po půl druhý mi prosím jednu. Ahoj. Hele. Ty jsi zavolal? Ty jdeš s náma, a počkej, a co budeš dělat? Nejdeš s náma na otočku? Kam nemůžu po druhý přijet do kolik sestry? Hodin, kolik hodin? Pre sestrička. Nemám kolik tam je mobil hodin? Já chodím na prevaz každý den. Tam je mobil, tamhle. Každý den prevazuje nohu, víš. A jak to vypadá s nohou? Teďka už lepší by to vytrhala všechno. Jo, jo, jo. Má, půl druhý? Půl máme hodinu čas. Jdeš s náma na otočku? Tam. Jdeme ještě zali, prosím, udělat jenom nějaký vajnost. Potom, ale a já tě hodím. Jdeš s náma na otočku? Jdeš na otočku, Mončo? Pojď, jinak tady mám od faninky pro tebe vodu či litr. To ti dá... Jo, tak pojď, když tak tam vedle z druhé strany, pojď. Pojď z druhé strany. No, je bingos, moment. Takže Mončo, já ti pak předám, jo, mám to připraveno, kde teda Domča, poslouchej dobře, ona ti poslala dokonce i balík, který se vrátil. Já víš o tom, jo? Obrovský balík. To znamená, ona tobě poslala litr. Ale to teda nevím, proč se vrátil. No, proč jsi to nevyzvedla? Oni tam holky volali a nevím. Jo. Nicméně, ještě tisícovku dala tobě, Naděnce, Norrisovi tisícovku, to už rozdal. Jo. Dal Tušovi, dal prostě všem. Jo. A mě tady ještě taky poslala tisícovku, to tu už taky za chvilku budete rozdanou. Maruška teďka přišla. Tak on ti řekl, jo, Maruška, jo? Jo. A co, jak to má s tím srdíčkem? Ona prý, že to? Že jí vypadlo srdce z těla. Ona byla to vytahovat hlavy, takže se nechali na pozorování. Což, což byla? Hlavy vytahovat z krku. Když mě říkala, že to, že měla infarkt. Ale, kdyby měla infarkt, tak ho nepustím. Že měla infarkt, že jí upadlo srdce. Jo, a že vlastně prakticky teď je, vlastně ona teď chvilku bude, týden bude bez srdce, mě říkala. Je, a příští týden se staví pro srdce. Týden bude jako bude také celá bez srdce. A potom... Jo. Tak já nevím, co no a co ty, jak se máš? Povídej, přijáně. Meruško. Jo. Ty jsi teď, to bylo o tebe nějaká zpráva, jestli se stavím za tebou někdy, teď z nějakého čísla, to bylo o tebe. Já jsem ti je ale včera, no včera jsi mě psala, to bylo ty, ať se stavím za tebou. Přijde mi nějaká zpráva, stav, chci tě vidět, nebo stav se v 7 hodin nebo v 6, no, Monča. Možná, to nebyla Sonja, byla na výzvu. Ale to bylo, a podepsala se Monča? Tak my jsme spolu na pokoji, víš. Ale to bylo, stav se ráno po práci, nebo jak to bylo, mám tady zprávu, počkej. A já jsem říkal, co se mi to píše? Pak jsem na to volal, mě to nebral, hele. Ahoj, můžeš se stavit v Bili, 6 hodin u Bili Monča? To jsem psala já. Jo? To jsem nevěděl. A co, to? Co jsi potřebovala, nebo? Co? Jolové? Hele, tak já myslím, že jsem vidět. A co nebo dobrý? Co, já tam nejsem. Má tam šešelku Sandokana, má. No. Já vím, ale ty jsou za přece. No. No, ale tak on je tam sám. A ty ho tam klidně necháš samotný. Ano, ne, tam vyhodil, mi ho tam těch bylo ožralý. On tě vyhodil. Ano, ještě takže mu to má, takže ho má spadnout. To je jedno, tam byly ještě Jonathan a Honza. Nevím, říkala jste. Hele, mě to jedno, já ho klidně spadnu, mě to je fůl. Jo, jinak teda o víkendu má přijít hodně fanoušku, Mončo, nevím, kde tě mám najít. Kde mě můžeš najít? Tady si myslím, to jo, ale když oni třeba přijdou odpoledne, nebo jako, kde tě mám najít? Tady. Celý den? Jo. Tady sedíš celý den? Jo. Tak nechci třeba jít k Liborosově ten víkend? Ne. Jako tam bych tě našel nejlíp, že jo? A nechceš jít ke mně? Nebo k Marcelovi? Jo, ty jsi zapomněla, že včera byla Klára Jatýžna Dýňa, půjde z Parmu. Jo, už jsem spolu z Parmu jsou. A včera přišla taková ožrala ten Dýňa, když normálně, já jsem byla u sestričky. Jo. Tam možná do kanceláře, jak si jde doktorka, tam jo. Mě tam tím vyhodila. Ona jo. Ledva, že stala na nohách. A dneska tam je tři z Parmu. Ne, dneska tam je? Je tam Klára? Jo. S Parmou? Oni se u mě stavovali, na natáčení. Ale to bylo zase s autobusákem ona byla. Má to furt přidá. Jsem busákem. No ale pozor. No. Toho jsem potkal taky, zalepenou ruku a já povídám, co dělá. Autobusák? Ne. Parma. Parma. Já mám co dělá. No, jsem jel na kole a rozprosil si drž. To možná na tom, jak to bylo Monči to kolo. Nevím. To asi vzal, víš? Nevím. A on neměl toho Impetigo? No měl nějaký bolák, jestli to bylo? Ne. Ne, tak to je vůbec ne? Ne, byl čistý, jenom vložně bylo a nebylo to vidět, protože měl sám. Včera brečel autobusák, zase tam seděl u Labe, co? Já jsem si dělal praš.
No a víš proč? On se válí v hlíně, on to má rád. Takže to pivo jsem měl to na Norisi nebo ne, já to budu mít to bude zavřený, jo. I to mám, no, já to mám pivo a takhle to vyjel se v autě všude. Já to mám zavřený. Chápeš to? Dobro, takže když budu fanoušková, já přijdu k Bile, a tak to budeš celý den sedět. No tak nejseš být u Liborusa, tam tě najdu 100% a nemusím se s ním zabývat. Jakože už nikdy tam nepůjdeš? Možná někdy jo, ale to prostě. No pro mě to je jednodušší. No, a nebo takhle, poslouchej. Přijedou fanouškové z nějaký dálky a já řeknu, běžte k Bile, tak mi tam nepůjdou, víš jak, oni to nebudou schánět. No samozřejmě, že. Jak chceš tomu, čo já ti to neříkám, jenže prostě fanouškové tam mají pro tebe nějaký prachy a když tak to zkusím vzít, zkusím to vzít k sobě, ale já mám taky svoje. Co? Ty jo, já mám taky svůj činnost, víš? On má taky svůj činnost. A když to nechají u Liborosa, tak počítej, že Liboros to schamsne. Že tam nějaký fanouškové taky tě chtějí prostě podarovat, já jsem říkal, že jsi na tom, na deňáku, do slahárně, co? Já vím, oni říkali, a nemůže tam být u Liborosa, já říkám, tak zeptám se. Teď tam jsou na deňáku, Klára s... Jo, tam sedí, jo. To znamená, že Jack House teď je pokušený. Jo. Co? Ne, Barbiš je u Libora. Ne, na deňáku. Jo, na deňáku. Ale to mě asi tak nezajímá. A Maruška? Ne, to je důležité, abychom to viděli. Fakt je ta Maruška taky... Proto Maruška to přesně řekla Monče. Je to tak? Že má peníze? Já už jsem to pochopil. Víš, kolik chce? 500. Aha, na blikání. O to bych chce 500. Monča, a z čeho by to vrátila? Až 12. Ona říkala, že půjdu s ní na poštu, no ale... 12. až nejdřív. A na co to chce? Za 14 dní pomohu. Nepůjčuji nic. Hele, chceš 500? Já ti dám teď. Pro Marušku. Ne. Teď je má litr, Monča má litr. Dneska jsem se zpomala lidi na deňáku. Jo, kde je má litr. Má litr. To víš, že to hnedka, vidíš to? Takže Maruška hnedka řekla, Monče, ale 500 pro mě. To bys tady měla jelito, tlačenku a jitrnici. A jsou to tvoje prachy, že jo? To jako já ti neříkám. A maximálně ještě trošičku toho, jak se tomu říká, rohlíku. Rohlík. Vesničková a středisková. Dáš to. Rohlík. Rohlík. Takže Monča, co teda ti řekla doktorka s tou nohou? Co? Je to lepší, aby ona mi to vytrhala, víš? Jo. Tam hníz, akorát mám takovou... A budoucnost té nohy? Asi uříznou do budoucna. No, naroste nová. A tady to já vím, že to naroste, ale tak jako Monica naroste všechno, že jo? Každý člověk už byl desetka mrtvý a Monča jako... No, když, jak je to dlouho, co jsem tě holil, tu piču? A máš to... Když jsi mě holil piču, nevím kdy. A máš to zase zpátky. Čiču! Normálně jako čičinu. No, jo. Ty slova musíme trošku stimulovat normálním lidským způsobem. Tak. Jo, Maruška se neptala, bo já jsem už říkala, no. Že má nějakou přítelkyni mladou. Má, no. Má, no. Teď já natáčím, ty, tak neříkej nic blížšího k tomu. Pak no. To řekneme no, interně. Tak, že je mladá, to říct můžeš, že je krásná, to říct můžeš. A to že na Marušku seru, to říct taky můžeš. Tak můžeš to pivo držet. Tak maliko, jak by žarlila, víš? Jo. Jo. Tak malinko, tak malinko. Maruna za 3 díly se Maruna bude stěhovat k němu do bytu, to je ve scénáři. Ne. No, ne, ale dneska spíš to je, dneska ale já s tím nezrouhlasím. Dneska spí, Mončo spíš dneska u Norise a zítra Maruška. Jo. To můžeš, to klidně můžeš. A v neděli Klárka. A v pondělí všechny tři. Jo, a na stěhu jde tam úplně celý pár do bytu. Tak, Ellen, stopping. Chceš to tady předat? Nemusí to vidět? Já jsem tam nechala všechno na stole, ale... Kde? A co? Tak pan oslavenec ti nabídne. Tak, jsou tady vajnosy a cigarety jsem vzal. Tak počkej, já tady předám to teda od Domči, předám Monče. No, děkuji, to bys měla. Ale řekni, proč jsi nevyřezl ten balík? Ale kde ten balík? No už je zpátky, Mončo. Na deňáku a na deňák mi mluvili, že tam nic nepřišlo. Tak ona by se nemyslela, ne? No, přišlo to zpátky. Tak, Domčo, Pan Norris udělal takovou fintu, no protože to je, co jsem rozdával. A on to rozměnil na stovky, tak počkej. Pojď, ruku. Já jsem budu bohatší. 1, 2, 3, 4,
To je pro Marušku 5. No to určitě. 1, 2, 3, 4, já ještě dodám, protože já jsem ještě rozdával, ještě jsem prodal vodku. 5. Děkuji. Jo, takže to je, můžeš něco říct, Tomče? Dominiko, děkuji moc, ona to ví. Pusinky můžeš třeba poslat, nebo co chceš. Jo, a máme ještě do Vídně. To bychom mohli, no, do Vídně. Jsme pozvali. Až přijedeš toho. Chceš to na to, máš do kapsu? Přijedeš toho Tajska. Já jdu do Las Vegas. Na ostrov. Do Tajska pojedu. Trénovat. Na tvýho vlastně, ty miluješ Geznára, takže na tvýho... Ale já jsem vlastně Milence. Milence, Filipku. Filipku. Pošli Filipkovi pusu. Já on neznám. Počkej, Filipku. Filipkovi pusu. Počkej. No, Geznár, pošli mu pusu. Tady máš pusu. Pusu, pošli mu pusu. Jak mu má pasat? Tak. A Monča bude v tvým... Mončo, budeš jeho rohu? Řekni, že jo. Bude v tvým rohu, Monča. Filipku, tak. Jo. Dostaneš hudlana na celý tvůj ksichtos. Tak. Hele, já potřebuji vzít ty vajnosy, ale... Uneseme něco. Já unesu ještě jedno víno. Tři vajnosy a cigarety. Jo? Cigarety? Jedno víno unesu. To ještě má být někde jedno? Monča, uneseš jedno víno? Já unesu. A ty teda, a já ještě. Co ještě bylo jedno, ne? Co si tady to stačí, ne, mu dvě vína. Ne, když tam ještě nežila Sandokan, pojď, ať se z toho zbavíme. To je jedno, a to máš z krku. Až budou ty peníze, to jsou z těch peněz. Já už teď nevím, co se kupoval, z tvejk, nebo co vlastně... Já jsem taky dostal litr, víš, já jsem taky dostal litr. No, vím, že já ten litr budu mít tak výšak, už asi skoro v trapu. No, já ne. No, když už to rozdal. Byli jsme teda všude možně jsme byli, u Vesmík zemlou byl teda Maska, Tuša tam byl, Pedro, ten Edi tam byl. Edi ho neznám. Jo, to asi neznáš, Petr Klíš tam byl a Jitiček, takže tam vlastně se rozdalo 500, možná 600, já jsem prodal vodku, to byla Kinta. To jsem měl v autě, no, nějaký vajnosy. Jo, takže každý dostal 100 a vlastně dostali ještě... Každý má 100, plus mají vodku tam, vajnosy, budou dělat prý výhledově, nevíme v jakém roce. Pak jsme teda byli v bytě vlastně ještě Nori vzal další 300, dal, Pepovi dal, Likou ještě pozdravuje, i Pepa. A je tam ta ještě Gaba? Ty už jsou vyhozený. On, Aleši, nebylo tak kolo 50 náhodou? Jo, no. Krátky. A jaký má vlastně krátky? Krátky, blondiatý. Tak já už vím teda. Byl na nějakou? Ne, já už vím teda. No, a s ním je takový malý hubenej, to je ten Karel. Hubenej, tak to neznám, ale no. Asi jo. A oni byli to, a oni byli, já jsem říkal, jdu na deňák, a oni se tam, Kořínek. Oni tam udělali v bytě, takový bordel, Mončo, to z životě neviděla. Ona nebyla skoro s tím Ervinem nahodou? To nevím, ale byla tady s tím mrňavým Karel. Mrňavej, fakt malej, hubenej, malej. Nevím. Striček Fidomu říkaj. Nevím. Já jsem říkal, ať jdu na deňák včera. Tak tam nebyli. Ne. To jsem viděl tady, to jsem viděl u Lidlu chodí. Já chodím každý den, tak tam nebyl. Jo, tam obšlapává kolem Lidlu. Víš? Vy jsme chtěli na kvartýru a do bytu. Hm. Nebylo nejlepší, kdyby ta byla Monča byla v bytě? Ne. Co? Tam byl Likouš tak ne. No tam byl Likouš, no. On rozkazuje. Jo. On mě pohne ani palcem, ale rozkazuje. No to jo, tak to je Likouš. My tam budeme malovat, tam budeme malovat. Co? Už tam někdy bylo. Jo, ale... 2 měsíce, v kuse. Já tam nebyl Likouš, byla pohoda, všechno. Tak, kdo tady je? Teba si šel po svojí činnosti. Jo? Tak pojďte, já to se podívat. A, Liborov! Už ti je lépe? Jo. Je ti líp? Hlad? Jo, no tak vydržíš ještě den? Ne. Já teď si vole. Tak postane Sandokana. A za tu stovku se nic nekoupilo? Jo, no, a tak chceš nejet? Proč nejet? Já jsem asi... No tak jsou tady zase 2 dny, jako i Jiří říkal týden. Mončo, je tady to? Dám každý vajnos, Sandokana a Šenče, když sem půjdete. Chcete vajnos? Tak pojď si pro vajnos. Na cigára? Na co? Na tak pojď, on má Marce na rozky, já jsem vzal vajnos aspoň, pojď. Že prý nejde 2 dny, Liboros? Prečo lže? No. Liborosil, žeš? Pojď, Alčo. Liborosil, žeš? Když jsi měl 3 chleby? No, všechno jsem jim sežral. A měl jsi 3 chleby?
Jo, chleba. Proč ty prostě kecáš, že jsi nevladný? Já jsem byl, ale... Jo, tak já nevím, co už je prdel. Hele, kde jsi šel? Čau. Přines na ti víno, koupila to za svých peněz. A čo, pojď si pro víno. Dám ti svou krabičku. Já bych koupil svou krabičku. Ty jsi už zratý. Já jsem zase ožratý. Tak, dáme se jí cígo. Tak, čup, vajnos. Pum. Pojď si sednout někam. Cíga tady hodíme do placu. Marce má dneska narozky. 48. Už Marce 8. Tak, cíga do placu, ne? Dejte si cíga. Vajnos, tady máš nějaký, co? Tady by člověk. No a vo víkendu bude psa fanouškové. Já si myslím, že nejlepší... Dáme pusinku? Dáme pusinku? Dáme pusinku. Já bych si chytla to. Co, když se zdraví. Nicméně mají přeje vojekodu hodně fanoušků, chtějí vědět Monču. Já si myslím, že nejlepší by tady vo víkendu přechrápla. Já nemůžu, až mě obvazuju nohu. Vo víkendu ale. A jo, víkendu, sestrička. No, nemůžu se na. Já nevím, kde budu schánět, prostě přeje mají přeje fanouškové. Ubyli budu. To já nevím, si budu schánět, no. Nejlepší, kdyby tady přechrápla, ne, Libros? Libros, nebylo to lepší, kdyby přechrápla? Ne. Může tady být? Může, já no. Tak to nechají u tebe, no. No tak já nevím, no, když tak to nějak rozlofruju. Encefali jdu do rům. A... Co? Moribundus. Moribundus. Lusťok, Norris má dneska narozeniny. Jo, fakt ale. Já to vím! Jo. Je 30. Je. Marcevi! Ještě 30. já to vím. Je, fakt no. Já jsem myslel, že přijde. No, ale 48. 38. To je kráva. 48. My jsme dneska byli všude, v bytě, u vesmířanu, všude. Já už natáčíme asi... Kolik ty? O 10, víš? 3 hodiny natáčíme už. Už asi jo. V bytě jsme byli, u vesmířanu. On všude rozdává stovky. Jako, já ti to nebudu držet 2 hodiny. Všude rozdává stovky. Ale věc dobré. Všude rozdává stovky. Tisícovky rozdává, on má plný kapsy peněz. No. Plný kapsy peněz rozdává. Ty bych měl půjčil 10 korun. Všude rozdává, lítají z nich stovky tisíce, jak on, kde on to bere? Tak Mori má už svoje hodně peněz. No a co, já to potrebuji, nedá okolo. Jak to víš, že má hodně peněz? Mě to ukazovalo. Jo, teď on ti ukazoval. Moje manželka. Dostala již od koho? Budomči. Od Dominiky. Tisícovku dostala Budomči. No tady je, už ti to přišlo. Ne, to poslala Marcelovi a poslala vlastně jako 4 000. Tisícovku pro Naďu, tisícovku pro Monču, tisícovku pro tebe a tisícovku pro mě. A on už to svou tisícovku rozdal. A kde jsem já? Kde to nejseš? Kde jsem já? Protože každý má svou... No, no. Každý má svou oblíbence, no. Každý má svou oblíbence. Tak asi nebyl jsi oblíbený u ní. Dobrý ve to je. Já ti to říkám, jak to je, ne? Že budu kvůli tomu brečet. Je to tak? Někdo miluje Liborosa, někdo má rád Čenče, někdo má rád Norise, někdo má rád Monču, někdo má rád mě. Se třeba podávat. Je to tak, každý má jakoby svý... Na minulé ti Aleši sedě mobily a šel fanoušek. A furt na mě čumil. No. No. Potom šel na spadek. Má rád, já vím, že má rád. Já ti bavu z mě nevidím. Dal něco? Cash? Já jsem tam až nějaký drvaču. Já ti dám tak hlubu. Tak dobrý, ne? Já jsem má... Celý tu přístavek, já tam máte, všechno se tam vyžral. Ale já ti nehovorím, ale... Já, tak jsem měl hlad, tak mi dala jiný chleba, nebo co? Ty jsi říkal, že jsi nedvadný. Hej. Jedno jsem, já jsem měl, a hned co jsem udělal, když jsem přišel hned. No to si to vysral. Jo. No tak to nežer. Půjď máš sračku? Jo. Já mi si půjde u víkendu na Hrádek, když máš sračku. Ne, už to je dobrý. Já ne. Ty se půjde vykoupat, no tak ty zase nemůžeš, ty jsi já. V trapu. Vykoupat. Ty jsi v tom? Vykoupat. Na tom deňáku, no. Já jdu dneska, kam to dneska? Do polepšovny. Já si půjdeš do Bohdanče. No jo, můžeš. Ne, nikam. On neumí plavat. Jo, do toho, do dvora Králové, do toho. Zkáň nějakého dinosaura do filmu. Ne. Ale čo, že by se tam vzala tu roli. Tam je hotel v Tyzo. Jo? No, tak to a tam budeš spát. Máte novou malou kočanu, zamilovaný. Mhm, toho Kláru. Ale na to už ne. Teď ti má aktuálně, nebo tady to busák včera? Jo. Jo? On tam seděl, zase breče, že mu tekla Klára. Tam seděl u Labe. Je s parmou dáš. Jo, a to je na chvilku. To je šup, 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 rozpůli. Šup, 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 šup. Říkám, ty chopat, ať si rozpůlej. No, na minimálně. To žere, jak to jde, to nerozpůlí. Jo, a i to má kost. Proč to nebyl žádný? Ne.
To má být hodně, no, oni chtějí masku. Fanoušek. Oni chtějí masku, uško slyšet a já prostě nevím, jak to udělat, já to neumím. Když tak to řekneš ty? No, já určitě. No to když to chtějí. Co? Měli jsme nápad. Ne, Monču chtějí masku, uško, a kdo to řekneš, ty kdo neumí? Moni. Kde máme v Monču schánět? Ty to umíš. A nemáme kovič. Tak mi to nauč, já to řeknu. Jak je to? Macouše? Ne. Macko, uško na dobrou noc, volaj Uma. Na dobrou noc. No. Volaj Uma, Macko, uško. Už to je blbě, víš? No tak to neřekni. Není. Ono je, prosím, ty mě to neuc nádu. Už je to. Už to je blbě, jakého začátku. Tak to řekni ty. Nebudu to říkat. Ne, tady. Lusťok. Lusťok. Vidíš, to neznám. Lusťok. Ježiši. Jo. Jde na prozvání. Já ti říkám. Marceli, Moni. Ale máš nějakou jak fotku starší od papulky? No, novější. Aha. Jaký aktuální. Chodí. Přijde mi prozvání, takže... Jo, už je mi prozvání. Prozvání mě to číslo. No bože. Já jsem na to volal nějaká kočan, dá mě prozvání. To je Seda, to jí nevolej. Co? To jí nevolej. Neschání tebe? Jo. Tak mám říct, že přijdeš za chvilku? Nevolej. Ne, že mám mě prozvání. Nevolej. Mám mě prozvání furt. To bude furt prozvání, to bude takové. To je Sonia. No tak jakože asi tě scháníte seš, ne? Já jsem říkala holka. A řekla jsi to do videa. Co? Že jsi no. Tak! Ano, Ranger, máme tady pokyn z režie, že vlastně teď bude zapeklitý dílo, který teď bude následovat a bude se hlavně týkat Monči a Liborosa. Kdo to chce vidět, bude to masakr, tak si to pust! Víš, Mončo? No, co to je? Voila, voila. Ne.